Nejprve bych chtěla poděkovat Janovi a Pražské škole alternativ za pozvání. Je to překrásné město. A já se pokusím navázat na to, co říkal Bor. Zaměřím se ve své prezentaci především na stranu, představím vám její strukturu a samozřejmě její úlohu a vytvoření koalice popíšu. Také vám popíšu letošní rok, v němž se konaly u nás troje volby, seznámím vás s jejich výsledky a také vám vysvětlím, jaké úkoly stojí před naší stranou a koalicí. A doufejme, že na konci budeme mít debatu. A nyní mi dovolte, abych představila kontext a to, co formovalo naši stranu. Tato strana nevznikla z toho protestního hnutí a neustavila se okamžitě jako politická strana. Byla tam určitá mezifáze. Ve světle těch protestů jsme viděli různá hnutí, různé organizace, ale my jsme měli tu výhodu, že se vytvořila platforma. Všichni byli proti, ale výstupem z té naší skupiny bylo to, že jsme sestavili program, alternativní program a dokázali jsme říci, my jsme pro to, to a to. A to se stalo základem dalšího rozvoje naší strany a později koalice. V květnu 2013 nastala první fáze formálního ustavení. To bylo, když protestující založili síť pro přímou demokracii a iniciativu pro demokratický socialismus, ale byla to občanská iniciativa v té době a potom následoval celý dlouhý rok diskusí o budoucím směru vývoje, o tom, zdali chceme zůstat neformální iniciativou nebo vytvořit formální strukturu stranu. No a ne všichni byli pro vytvoření politické strany. Ten přechod nebyl zcela čistý. Ne všichni souhlasili s tím, že vytvoření politické strany je to nejlepší, ale nakonec převážil názor, že vytvoření strany v historickém kontextu, o kterém hovořil Bor s těmi evropskými volbami, bude správným rozhodnutím. Iniciativa se tedy stala plnohodnotnou politickou stranou 8. března 2014. Byl to týden po založení kongresu, po zakládacím kongresu Koalice pro demokratickou levici. Vytvořili jsme tedy politickou stranu, ale nechtěli jsme se stát politickou stranou v běžném slovu smysla, další politickou stranou, která nedává lidem správné odpovědi na jejich otázky. A proto jsme tu stranu strukturovali jinak. Chtěli jsme obsáhnout co nejvyšší možnou míru přímé demokracie a chtěli jsme, aby ta struktura byla více horizontální než hierarchická. A také jsme chtěli být inkluzivní, chtěli jsme umožnit členské základně přístup k informacím, přístup k dění. Strana nemá oficiálního lídra nebo předsedu, máme pouze koordinátore, k jehož funkcí je primus inter pares, čili první mezi rovnými. Rada má 31 členů, čili je to takový koordinační orgán a orgán s rozhodující pravomocí. Kromě těch vnitřních orgánů máme jako programový výbor a další, máme také generální sekretariát. My chceme budovat různá spojení na všech možných úrovních. Máme zvláštní skupiny pro spolupráci ve Slovinsku i pro spolupráci mezinárodní.
a snažíme se vytvořit širší síť stejně nastavených organizací a stran na evropské úrovni. Pokud se zaměřím na Slovinsko, tak ve Slovinsku máme skupinu aktivní na místní úrovni a skupinu na národní úrovni. Máme tedy tu lokální úroveň, lokální skupinu, která vyhledává a zajišťuje spolupráci s dalšími progresivními hnutími, skupinami, s občanskou společností na úrovni místní i národní a zapojuje tyto skupiny do konkrétních akcí. A pak ještě paralelně máme skupinu regionální, která ustavuje místní výbory a buňky. A to je vlastně, to zatím probíhá. A od března jsme založili 5 oficiálních místních výborů a ten počet buněk narůstá každý měsíc. Máme 14 zástupců městských členů zastupitelstv, 14 členů zastupitelstv v obecních úřadech. Takže ty místní výbory budují skutečné socialistické organizace prostřednictvím seminářů a vnitřního vzdělávání a různých činností, které budují povědomí a vzdělávají místní občany. Ale jsme si vědomi toho, že socialismus v jedné zemi existovat nemůže, jenom v jedné zemi. Proto tedy tak zdůrazňujeme ty regionální a evropské sítě a spolupráci. Snažíme se posílit a spojit progresivní levicové síly. Zaměřujeme se hlavně na spolupráci se zeměmi bývalé Jugoslávie. Máme dobré vztahy se členy evropských levicových stran Die Linke, Syriza, Front Gauche, Rakouská komunistická strana, portugalský levý blok. Nezajímáme se tedy jenom o dění ve Slovinsku, ale také se snažíme bojovat spolu s ostatními, učit se od ostatních a vyměňovat si zkušenosti a spolupracovat na nadnárodních otázkách. Například spolupracujeme v poslední době na boji proti tajným smlouvám TTIP. CETA, TISA. To je tedy stručný přehled struktury, abyste si dokázali představit, jak fungujeme. A teď se zaměřím na vytvoření z jednotné levice a vývoj v koalici a v naší straně ve světle té volební horečky, protože my jsme měli volby od května do října. Koalice Sjednocená levice se vznikla v dubnu letošního roku před evropskými volbami. Také tam fungují další dvě strany, je to strana udržitelného rozvoje Slovinska a demokratická strana práce. Evropské volby, tam jsme se přidali k evropské levicové straně a prezentovali jsme se jako jediná síla kritická vůči EU. Kritizovali jsme dominanci kapitalistických zájmů a té jestřábí neoliberální agendě nebo programu, což jsou úsporné programy a strukturální reformy. My jsme jako politici koalice získali 5,5% hlasů, což nebylo dost pro vstup do Evropského parlamentu, tam nám chyběla 2%. Ovšem tento výsledek je velice dobrý, je uspokojivý, protože volební průzkumy nás stavěly téměř na úroveň těch klasických stran a lidé začali přemýšlet o alternativách, o národních volbách. O měsíc a později Sjednocená levice oproti ostatním účastníkům voleb jsme my jediní byli proti privatizaci veřejných služeb a státních podniků. Nabízeli jsme socialistickou alternativu, vyšší zdanění kapitálu a snížení rozdílů mezi nejvyšším
příjmy a nejnižší platy, zavedení plné zaměstnanosti pomocí kratšího pracovního dne, zastavení privatizace a jiné formy demokratické politiky, jako participativní rozpočtování, podniky vlastně, podniky družstevní a podniky řízené pracovníky. Pravice ví, že takové radikální změny nebudou dosaženy jenom v jednom státě, že je tady třeba mezinárodní spolupráce a chceme-li změnit směr evropského vývoje, musíme se spojit. My víme, že je třeba zradikalizovat veřejnou debatu, tak aby lidé začali přemýšlet jiným způsobem. Po stovkách hodin dobrovolnické práce, organizování a poté, co jsme tedy dobře představili náš program veřejnosti, získali jsme 6% hlasů v parlamentních volbách, tedy z 90 máme 6 poslanců. Dostali jsme se do parlamentu, velké překvapení a dobrý výsledek pro establishment. Je to velké osvěžení pro každou denní politiku. Předtím média podávala zprávy o tom, jak si rozdělí politické strany křesla v koalici, a naše strana začala hovořit v médiích o hmatatelnějších věcech, třeba o privatizaci a dalších otázkách. A to proto, že máme podporu sjednocené levice, máme argumenty a jsme důvěryhodní, získáváme čím dál tím více podpory. V povoledních průzkumech se to prokázalo. Také vznikla nová strana, Miron Strana, která se prezentovala jako čistí lidé, neideologičtí, technokraté, ale v rámci povolebních koaličních vyjednávání se ukázalo, že i v té kampani pořád opakovali, že chtějí mírnou privatizaci a tak tomu nakonec nebylo. A proto se sjednocená levice rozhodla vytvořit opozici vůči nové vládě a potom místní volby v říjnu téhož roku. Ten výsledek nebyl tak oslnivý, ale přesto velmi uspokojivý. Sjednocená levice nezískala žádné starosty, ale asi 28 volených zastupitelů v různých obcích, z čehož naše strana získala 14. Někteří lidi byli zklamaní výsledky voleb, neboť se zdalo, že z hlediska procenta jsme ztratili. Ale je třeba si uvědomit, že komunální volby mají zcela jinou dynamiku než ty celostátní a alespoň ve Slovinsku obvykle jsou takoví ti místní starosté, kteří pracují v těch obcích už celá léta. Takže pokud jde o ty volby, bylo by možné si myslet, že tato trajektorie byla harmonickým rozhodnutím té koalice a že to byl příběh úspěšného a politického outsidera, ale ve skutečnosti ta koalice měla mnohem složitější strukturu, jak už jsem řekla, skládá se ze tří různých stran, přičemž každá má svou vlastní specifickou politickou platformu. Pozitivní je, že ty ideologické rozdíly nikdy nepředstavovaly problém, neboť obě ty druhé strany v rámci každých voleb vlastně byly ochotny přijmout platformu demokratického socialismu, což byla původně platforma naší strany. Nicméně ta struktura a to pozadí všech těch tří koaličních partnerů se velmi liší, ať už je to z hlediska věkové struktury, akademického vzdělání a podobně. Například ta naše strana vzešla z těch protestů a skládá se zejména z velmi mladých lidí ve věku 25 až 35 let, přičemž všichni
byli akademicky aktivní během těch let, zatímco ty další strany mají jinou strukturu. Takže tyto rozdíly někdy vedly k různým postojům ohledně toho, jak by ty kampaně měly být vedeny, nebo jak by se měla rozdělit veškerá ta práce. A kromě toho sjednocená levice, jak už Bor zmínil, měla i čtvrtý pilíř, který se skládal z těch nezávislých jedinců, společenských hnutí, společenských občanských organizací, nevládních organizací a podobně. A to je vlastně unikátní zlepšení proti ostatním, řekněme, klasickým stranám, ale také z důvodu toho vzniká několik problémů, jak vlastně integrovat tento čtvrtý blok do té struktury, která už tak je složitá. O tom se ještě zmíním. Takže když máme všechno toto na paměti, tak to rozhodnutí jít do voleb jako koalice bylo výsledkem dlouhých jednání a kompromisů. A přestože každá strana měla možnost jít do těch voleb samostatně, rychle jsme si uvědomili, že nemáme zdroje, lidské zdroje, abychom tak mohli udělat. A kromě toho sjednocená levice se stala značkou už v těch předchozích letech. A tudíž ty jednotlivé strany vlastně by nebyly tak viditelné v rámci široké veřejnosti. Proto vlastně práce mimo tu koalici by pro každého z těch koaličních partnerů znamenala ztrátu. Takže pokud jde o tento přehled toho bouřlivého začátku naší strany jako člena koalice, snažila jsem se popsat tu evoluci a všeobecné prostředí, kde se nacházíme nyní. Ale co je teď před námi, čili máme 6 členů parlamentu, máme zastupitele v několika obcích, založili jsme několik místních výborů a těch, které se tvoří, takže jsme vytvořili docela dobrou infrastrukturu za poměrně krátký čas, ale jak to funguje v praxi? Určitě cítíte, že neexistuje strana, která by neměla výzvy a problémy, čili takových výzev je několik pro to současné i budoucí fungování naší strany a lze je rozdělit zhruba do 4 různých skupin. Jedna se týká vztahu mezi těmi členy koalice, jedna je v rámci koalizace a pak jsou to vliv výzvy externí. Takže jde mezikoaliční výzvy, takže kromě té složité struktury a těch rozdílů mezi těmi stranami, hlavní výzvou na úrovni koalice je komunikace. A tím míním komunikaci s tou parlamentní skupinou a také s těmi zastupiteli v jednotlivých obcích. A také komunikaci s dalšími koaličními partnery. Ten problém zmiňují, protože všichni partneři v rámci koalice i ten čtvrtý blok vlastně před sebou mají stejné problémy. To znamená, vlastně nedokážeme držet krok s tou parlamentní skupinou a s tím, co dělá v parlamentu. To znamená, tou výzvou pro současnost i budoucnost je založit formální trvalé komunikační kanály, tak aby ti členové parlamentu mohli straně reportovat o aktivitách v parlamentu a tu stranu více zapojit do práce parlamentní skupiny tím, že vlastně dostane podporu. Po volbách jediná věc, která vlastně drží ty koaliční partnery dohromady, je právě ta parlamentní skupina a ti zastupitelé. A protože komunikace nebyla dobře nastavená s těmito orgány, ty strany vlastně nemají ani dobrou komunikaci ohledně činnosti aktivit těch ostatních stran. To se také týká podstatných problémů mezi členy koalice, také jako mezi koalicí a tou parlamentní skupinou. Takže
Parlamentní skupina má svou vlastní dynamiku, svou vlastní nezbytnou infrastrukturu, nezbytné zaměstnance, pracovníky, kteří jsou v plném rozsahu placení, mají prostor v médiích, podporu médií, čili všechno, co potřebují, aby mohli vlastně plnit, naplňovat svůj program. A na rozdíl od toho my, jako jednotlivé strany, máme omezené prostředky. Většina našich aktivních členů pracuje stále na dobrovolnické bázi, čili je nemožné vlastně držet krok s prací parlamentní skupiny, ať už jde o, jako o ideologickou sílu, která vlastně diktuje tu naši práci. Toho si však jsme vědomi a už jsme přijali některé kroky, abychom tento problém řešili, takže doufáme, že během času to povede ke konsolidaci koalice. Je to velmi důležité, nebo další velkým problémem v rámci koalice, zejména po volbách, je, že koalice se stává interně slabou a existují tam určité tendence mezi lidmi, kteří by chtěli odcházet z koalice. Objevily se různá obvinění ohledně toho, kdo co udělal nebo neudělal v rámci té kampaně, zda ty jednotlivé skupiny udělaly dostatečnou práci. Kromě toho se objevuje problém s integrací toho čtvrtého bloku do koalice, jak jsem řekla. A toto je problematické, neboť jako skupina občanských hnutí a jednotlivců ten čtvrtý blok nemá jednu osobu, která by je reprezentovala, což vlastně by mělo být součástí této skupiny, ale na druhé straně vlastně to vede k tomu, že ta skupina se necítí dostatečně integrována ve smyslu toho, aby věděli, co se děje v koalizaci, a mají pocit, že vlastně nejsou dostatečně zohledňováni v rámci procesu rozhodování. Takže je zřejmé, že ty hlasy proti koalici sílí, zejména v rámci naší vlastní strany, což nás vede vlastně k těm našim interním výzvám. Takže v rámci naší strany existuje malá, ale velmi silný interní proud, který kritizuje koalici. Takže samozřejmě je možné, že v budoucnosti dojde k internímu rozdělení v rámci iniciativy pro socialistickou demokracii. Ale samozřejmě toto je v rané fázi diskuzí, takže myslím, že čas ukáže, zda skutečně tyto ideje budou sílit. A je třeba se soustředit na některé bezprostřední výzvy, kterým čelíme v současné chvíli. Je to interní organizace strany, především po té, co skončily ty volby, jsme se mohli zaměřit na vnitřní konsolidaci strany. S vítězstvím v parlamentních volbách máme nárok na finanční příspěvky státu a to spustilo debatu o tom, jak bychom je měli rozdělovat a přidělovat. Ano, tam lidé vždycky začnou bojovat o peníze a po dlouhých debatách jsme se rozhodli některé funkce ve straně částečně profesionalizovat a odměňovat. Předtím byly prováděny na dobrovolnickém základě lidem, kteří přispívají k projektům na všech úrovních. A když jsme tu strukturu zavedli, teď už ji máme zavedenou několik týdnů nebo možná měsíc jenom, tak jsme schopni začít realizovat ty myšlenky. A naše strana také bojuje s účinnou komunikací. Chceme zavést dobré kanály komunikační nejenom se starosty a zástupci, ale také s členskou základnou. Takže teď
máme takové interní forum pro debaty, to je první krok tím směrem k intenzifikaci nebo k ztransparentnění těch komunikačních kanálů. Snažíme se zlepšit tyto komunikační kanály s členskou základnou, to je důležité, protože tady musíme ještě udělat mnoho, abychom zapojili členstvo a aby se členstvo aktivně účastnilo členství projektů a té terénní práce, řekněme. Tady se dostáváme dalšímu problému, ačkoliv roste počet našich členů, tak ti aktivní členové, těch tolik není a mají hodně práce s tím, aby dokázali udržet v chodu projekty a aktivity, a proto se budoucně rozhodně zaměříme na rozšíření místních sítí a zvýšení počtu aktivních členů. Je důležité, abychom moudrým způsobem vyřešili ty vnitřní problémy, protože musíme čelit problémům vnějším a musíme bojovat se současným politickým diskurzem neoliberálním. A vláda prodává státní majetek, dále zavádí další úsporná opatření a provádí škrty ve veřejném sektoru. My můžeme vyjádřit kritické názory a můžeme vyjádřit to, že toto není pro občany. A máme 6 poslanců z 90, proto máme pouze omezený vliv. Ale to se stává v Evropské unii mnoha levicovým stranám. Povzbudivé je, že tato koalice sjednocená levice je jedinou parlamentní stranou, která má zvyšující se podporu i po volbách. Jsme teď na 3. místě. A kdybych vám měla dát opačný příklad, tak ta vítězná strana, respektive její podpora, ta poklesla o více než 50% za první 2 měsíce po volbách. Já to vidím tak, že to je trend, který můžeme nastolit i v jiných evropských stranách, a to mě velice, zemích, a to mě velice těší. Myslím si, že nesmírně důležité, abychom ty úkoly zvládli konstruktivně, abychom posílili koalici, protože si nemůžeme dovolit, aby tento projekt selhal. Trvalo nám to 20 let vrátit socialismus do politického prostoru, do politické diskuse, jako života schopnou alternativu. A pokud nebudeme konstruktivní, pokud neposílíme tuto politiku v občanské společnosti, tak skutečně poškodíme levici v naší zemi na velmi dlouhou dobu. A zvláště nyní, když ty neoliberální síly se mobilizují, je čím dál tím větší tlak, tak si to opravdu nemůžeme dovolit. Ale také chci říci, že jsme mladá strana, vždyť jsme se sformovali před několika měsíci. Já vím, že to zvládneme, že vydržíme a v průběhu času se k tomuto boji, v němž jsme aktéry, připojí více zemí.